Určitě jste si toho všimli. Jakmile hodíte jakoukoliv postavu z JJK do jiného vesmíru, většinou skončí jako totální fackovací panák. Třeba Yuji proti Dekuovi, Yuji je během vteřiny ručník. Mahito versus Shigaraki, My Heroes Academy prostě JJK absolutně válcuje. Důvod je jednoduchý. Power scaling v Jujutsu Kaisen je v porovnání s top špičkou anime celkem nízko. City level síla, nějaká ta hypersonická rychlost. V rámci svýho světa je to fakt OP, ale jinde tam se vůbec nechytají. Teda až na jednu brutální výjimku. A tou je samozřejmě Satoru Gojo. Šílený, kolik postav Gojo vymaže jen díky tomu, jak moc jsou jeho schopnosti rozbitý. Takže mě fakt dostalo, když jsem na Twitteru viděl debatu Trák versus Gojo, kde se lidi vážně hádali, kdo vyhraje. Jako vážně? Pojďme si to rozebrat. Co má Trák na Goja? Fyzický staty. A tím to končí. Ten chlap nemá žádný jiný schopnosti. Žádnou omáčku navíc. Prostě nic. Jenom do všeho mlátí hrozně velkou silou. Což je ale mimochodem ta nejhorší věc, co můžete proti Gojovi použít. Ten scaling je v tomhle případě hrozně divnej. Trak by pravděpodobně vymazal každýho jinýho z JJK. Sukunu by si dal k snídaní. Je tak odolný, že by mu pár řezanců bylo úplně u zadku. Ale proti Gojovi Trak nemá jediný způsob, jak porazit Infinity. Zároveň Gojo není dost silný na to, aby Traga vypnul jednou ranou. Byla by to typická remíza. Jenže my jsme na něco zapomněli. Na Gojův nach seru na to a vyhraju tlačítko. Mluvím samozřejmě o Unlimited Void. Trak proti tomu nemá absolutně žádný counterplay. Je to prostě GG. A přesto se najdou borci, co tvrdí, že by to Trak prostě ustál. Někdo se ptal, a co má Trak proti Infinite Void? No, nic. Viltrumité procesují informace podobně jako lidi, takže by ho to totálně usmažilo. Lidi zapomínají na to, co ta domena reálně dělá. To není jenom stan. Váš mozek doslova přeteče informacemi. 0,2 sekundy v Unlimited Voidu poslal lidi do komatu na 3 týdny. A pak někdo napíše, no jo, ale Viltrumité žijí tisíce let a lítají rychleji než světlo, takže mu to nic neudělá. Kámo, přečti si mangu. Představa, jak Trak odchází z domény s tím, že tohle už zná, je sice pík komedie, ale brácho, mluvíme o nekonečnu. Je fuk jaksi rychlej. Nekonečno tě prostě vymaže. A mimochodem, ta rychlost světla u Viltrumitů, no, ten power scaling v Invincible je fakt bída. V jednom díle Omniman při letu ničí planety jen svou setrvačností a v dalším ho skoro sejme nějaký emzácký hmyz. Další expert se ptal, co brání Tragovi házet na Zemi asteroidy z vesmíru, dokud ji nezničí. Ale tady musím uznat, že má trochu point. Trak by teoreticky mohl odpálit planetu, ale s výstrahou. Viltrumité nejsou Saiyajani. Na zničení jedné oslabené planety potřebovali 3 Viltrumity, takže Trak ji nerozbije ranou pěstí, ale mohl by po ní hodit fakt masivní šutr. To sice Goja nezabije, ale zničí to všechno ostatní a všechny to zabije. A Gojo lidi prostě neumí nechat jen tak umřít. Jenže co je víc pravděpodobný, že se Trak zachová jako srap a zničí planetu z dálky, nebo že ho Gojo prostě chytí do domény a vypne mu mozek. Za mě jasná věc. I když je to z 50% remíza, dávám win Gojovi, protože má v arzenálu víc než jen boom a prásk. Purple by Traga rozhodně bolel. A dostatek Purplů, to už by mohlo být finále. Tak co? Jak moc se pletu? Napište mi do komentářů, jak moc by Trak Goja zdemoloval. Díky za sledování a u dalšího, kdo je silnější, čau.